Já bych v tom případě dala asi už slovo do publika. A můžete se ptát na cokoliv chcete, kteréhokoliv z panelistů. Tak děkuju. Tak tamhle pán. Dvě věci. Jedna je obecná. Buď to jsem jí zaspal, tak se omlouvám. Neřízený vývoj vůbec nebyl zmíněn. Vůbec celkově se mi zdá, že vaše atmosféra se nesla v té operativě těch konkrétních, ale teďka by mě zajímala spíš ta dimenze taková ta sociologická a případně etnografická. Příklad, potom aplikovaný. V souvislosti s úmrtím matky kolem mě šel paragraf 2279 občanského zákoníku a ten se zdá, že prostě preferuje, pokud možno, vystěhovat toho člověka, který tam 100 let bydlí. A já si vzpomínám na to, že jsem nedávno mluvil s jedním člověkem z Umbrie, který řekl, že pořádný Etruskové bydlí jenom za jezerem. Ale oni už tam bydlí 3000 let, možná se přestěhovali, jo. Ale, takže by mě zajímalo, za prvé, co teda ten neřízený vývoj, případně protože mi se zdá především jako anomálie, že tady jste zmiňovali spoustu anomálií, jo. A taky jsme nevěděli, že Detroit bude vypadat jako Detroit, jo. A dnešní teda. A za druhý teda mě zajímá, jestli vůbec teda paní doktorko o tom 2279, že teda, protože oni nesnášejí, když dva jsou spolubydlící v jednom bytě, ale to je vlastně určitá léčka na to, že když jsem shodou okolností do 90 let mojí matky, než zemřela, že ho tam bydlel celých 60 let, tak teďka najednou bych měl být po dvou letech, což naštěstí nenastalo, klidně vystěhován, ale teďka to myslím z hlediska toho etnografického, že se cítím být jako člověk, nejenom občanem, ale taky třeba řekněme pod skalátem. Já teda schodu, ten to se teda týká vlastně ustanovení občanského zákoníku, který říká, že teda zemřeli nájemní bytu, tak vlastně ty jeho, řekněme, spolubydlící lidé, vlastně s ním zjí tu domácnost, tak mají právo v tom bytě ještě teda dva roky bydlet, nikdo je nemůže, pokud je teda platná ta nájemní smlouva, tak nikdo je nemůže z toho bytu vystěhovat. Tak vlastně pánovi se to teda zdá jako nedostatečná ochrana vlastně těch spolubydlících. Tak už tam paní Mervané slovo. Já to myslím civilizačně. Já to teďka myslím, jako bez těch sociálních posunů, přesunů, vystěhování, má se stát ostravákem, nebo co? Jako mám jako fandit nohavicově, tak kvůli tomu. Ne, no tak tady prostě v té otázce bydlení je spousta rozporuplných zájmů. Tak vezměte si, že jako bylo by to je to dědění nájmu, co bylo dřív, pak byl přijat tenhle ten občanský zákoník, kde se omezilo to dědění nájmu a vlastně zvýšilo se právo toho majitele disponovat s tím bytem. Posílením toho dědění, takzvaného nájmu, by se ještě více omezila chuť lidí pronajímat ty byty, protože jednou ten byt pronajme a potom už toho nájemníka z toho bytu nedostane. Já, jako všechny ty úhly pohledu mají něco do sebe a já, protože jsem, to jsou, ty bytové kauzy jsou takové, že opravdu s plným svědomím můžete zastupovat všechny strany barikády, protože každá má svoji pravdu. Má svoji pravdu i ten restituent, třeba majitel toho činžáku, který se těší na to, až už tam nebude mít toho nájemníka, aby to mohl pronajmout někomu za tržní nájem, který mu vůbec umožní zrekonstruovat ten byt. No. Takže asi takto. Ale jinak prostě občanský zákon byl přijat, jak byl přijat, není jako ideální, ale berme to, že to je nějaká danost, no, je kulturní. Jinak ale pro ty obecní byty, tam to je zajímavé, se pořád mluví o tom, že ty byty se mají poskytovat těm sociálně slabým a že Vizí je Vídeň, no jo, ale ve Vídni ty obecní byty, ty tam bydlí celé generace. To, co se tady chystá a víceméně to všichni přijímají, že takhle má být, to jsou ty byty, které jsou poskytovány krátkodobě na rok, na dva a pak ten člověk, když už nesplňuje ty podmínky, není s ním prodloužena ta smlouva, tak se musí vystěhovat. No to taky není úplně ideální, protože ta rodina tam má děti, ty děti jdou do školy a potom se mají přestěhovat, ty děti mají mít školu. No, takže je to prostě mnohem složitější. Já u těch obecních bytů bych byla proto třeba, ale o tom ještě budeme diskutovat. Je spousta neopravených bytů. Já bych ty byty poskytla lidem na úpravy vlastním nákladem a dala bych jim dlouhodobé smlouvy. Protože aby měli pocit, že jako někde vůbec můžou zakořenit, když splňují teda ty podmínky a normálně neuspějí, než když dostanou na rok nebo na dva byt a pak kam půjdou.
když náhodou si malinko vydělají víc práci a už nesplňují ty podmínky. Jestli mě rozumíte, takže prostě má to spoustu aspektů, má to být nějaká jako vlídná bytová politika města, by si já představovala. Já bych ještě přidala něco k tomu kulturnímu elementu, který se tady zmiňoval. Vlastně dostupnost nebo nedostupnost bydlení také souvisí s tím, jaký si ta čtvrť uchová charakter. Protože tady určitě to zaznělo, bavili jsme se tady o gentrifikaci, což je vlastně přísun peněz, přísun stěhování bohatších lidí do čtvrti, která byla třeba dříve nějakým způsobem opomíjená, a tím pádem nárůst cen, a tím pádem ten nárůst cen vytlačuje ty původní, ty starou sedlíky. A v případě, že budeme mít dostupné bydlení, ať na jakékoliv úrovni, tak to zaručí, že třeba podskaláci budou moc zůstat podskaláky. Ono tam byl taky ten aspekt, že kdo má nejvíc peněz, tak taky vždycky nemusí být tím jádrem té kultury tam. Jo, tak vlastně tady tam se hlásil pan Silný a pak ještě teda vy až třetí, tak já tam mám to počítat. Já mám jednu poznámku, jeden dotaz. Dotaz se týká zase paní doktorko na vás, jaké plány má Praha s řešením situace lidí bez domova, protože to s tím souvisí, je to velmi závažný problém, pro mě vlastně nepochopitelný, proč tak bohatá země má takovýhle problém. A pak mě vlastně v celé té debatě připadá, že je to takový mírný pokrok v mezích zákona, že vlastně je to všechno hrozně defenzivní proti tomu tlaku, který tady byl zmíněn, to je financializace, která zasahuje všechny oblasti, teď je to bydlení. A u nás je to opravdu takový krotký zápasy, ale ty problémy jsou i v daleko bohatších společnostech, že jako znám je Berlín, teď se tam vede debata o možnosti vyvlastnění bytů těch velkých developerů za náhradu, ale prostě to je společnost, kde ta kupní síla je úplně někde jinde, že? To je ve srovnání s námi. A přesto i ti bohatí Němci mají naprosto stejný problém, protože pokud se tomu nepostaví hráz, tak ten systém tohle produkuje. Takže já bych plédoval nejenom pro občanskou společnost, ale vyhlížím taky politiky, které budou mít nějaký vize opravdu zásadní proměny systémový, civilizační, aby to bylo pro lidi. Tak já tady schanu dotaz. První část dotazu se vztahovala vlastně k tomu, jak Praha bude řešit problematiku bezdomovectví. A druhý dotaz byl vlastně dost zásadní otázka, děkuji za ní. Jestli vlastně ta opatření, která jsou přijímána, jsou dostatečně radikální. A je teda to, já musím to trochu doplnit, jo, protože vlastně, když jsem mluvila vlastně o tom, co se dělá na té celostátní úrovni, tak mě to ani tak nepřijde, že jsou ty opatření málo radikální, přijde, že jsou prostě zpátečnický úplně. Tak je to. Pokud jde o to bezdomovectví, podrobně by vám teda preferovala paní radní Jonová, ale máme takové, jeden z cílů je, žádná rodina by neměla být na ubytovně. To znamená, pokud jde o lidi, kteří jsou bezdomová, měli by mít šanci získat ty byty, proto se dělá teď ta mapa prázdných městských bytů, tak, aby se mohly poskytnout. A samozřejmě jsou tady i ubytovny, ty kapacity by se měly posílit, tak aby, ale to není pro rodiny s dětmi. Nechceme, aby prostě rodiny s dětmi byly na ubytovnách. Pro ně mají být ty byty. A pokud jde o to, jestli nejsou zpátečnická, já si teda myslím, že ne. Kdyby se udělalo všechno najednou to, co říkáme a co se snažíme realizovat, tak nazvala bych to jako kobercový nálet, tak potom teprve budou vidět výsledky těch opatření, tak tomu zkusme jaksi důvěřovat. Tak chceme zvýšit množství bytů, které se staví.
chceme zrychlit ta povolování, ale nikoli tím, že omezíme kvalitu těch rozhodnutí, tak jak tou cestou jde vláda, ale tak, abychom zrychlili to rozhodování na těch městských částech a u těch velkých staveb chceme, aby se o nich, a to jsou ty infrastrukturní stavby nebo povolování výstavby brownfieldy a tak, tak to chceme rozhodovat na jednom místě, kde budou teda odborníci, aby to skutečně rozhodli kvalitně. Protože ta rozhodnutí jsou pomalá i proto, že se pořád ruší ten ping-pong správných rozhodnutí, kde to trvá 10 let. Takže chceme zrychlit výstavbu. To je jeden segment. Za druhé, pořádek městských bytek a poskytnutí těm, kteří to skutečně potřebují. A potom je ten segment té výstavby obecních bytů plus bytů nebo podpory výstavby různých alternativ. A tomu teda já věřím, to není žádné nic jako přizdit. Já si myslím, kdybychom si vzpomněli na tradici, to je z první republiky. První republika masivně podporovala bytové družstevnictví, u nás to má velkou tradici. A to je pořizování bydlení, nikoli na zisk, ale pro vlastní potřebu. V první fázi máme projekt, že Praha to bude podporovat tím, že vytipuje pozemky, pokud to schválí zastupitelstvo tenhle projekt, což doufám, že v květnu by se o tom mohlo diskutovat, tak potom bychom vyhlásili výběrové řízení na vytipované pozemky, abychom si to vyzkoušeli. A měly by tam být limity, aby to bylo pro vlastní bydlení, ty pozemky zůstanou Prahy, zkrátka, aby tam byly nástroje, ne, že to zase bude na spekulaci. Když takhle každý rok se postaví, nebo Praha podpoří výstavbu, minimálně chceme 500 i více bytů, tak ono postupně si lidé rozmyslí, jestli si řeknou, no, tak buď se přihlásím do tohoto projektu, nebo si koupím mnohem dražší byt z toho developerského nějakého projektu. Tak si myslím, že to začne tvořit jako přirozenou bariéru. Chtěli bychom, aby cenově to bylo, když dneska ty developerské projekty se prodávají za 100 000 a více za metr čtvereční, tak tady to bylo třeba 60 000 za metr čtvereční. Opravdu to bylo o 30% levnější než ta developerská výstavba. A když se toto spustí jako dlouhodobý program, my dokonce bychom do toho mohli dávat i, mohly by tam být směřovány i dotace. To o tom bychom chtěli jednat na Ministerstvu pro místní rozvoj, ať se dávají dotace do těchto těch vlastně neziskových projektů, do kterých se zapojí lidi. A já jsem se zběžně dívala tady do té brožurky. A to je právě ten komunitní způsob, že se prostě, ne že lidi to dostanou zadarmo, ale musí se propojit, musí něco investovat, musí se o to starat a společně si pořídí to bydlení. Tak já si myslím, že toto je cesta dostupného bydlení, nikoli pro ty nejchudší, ale pro tu střední vrstvu, dejme tomu pro 50% lidí, a když se tomu bude věřit, tak já nevím, za 5 let najednou tady začne vznikat silnější segment, jako mě to někdo líčil, kdo se takhle pořídil bydlení v New Yorku před mnoha lety, že tam taky takhle komunitně s podporou města vznikalo dostupnější bydlení, proto ten New York je docela, tam nebydlí jenom bohatí lidé, mě to překvapilo, že tam bydlí spousta i chudých lidí. To znamená, podařilo se udržet ten New York jako dost diverzifikované město, že tam je prostě spousta lidí vedle sebe a vytváří toto zajímavé multikulturní prostředí. Jo, v tom dobrém slova smyslu, teď to mám na mysli. Tak, aby to bylo demokraticky fungující město. A to též se musí podařit udržet v Praze. Takže já věřím téhleté podpoře a pro mě to není nic pátečnického. Spíše, kdyby se podařily ty daňové úlevy a další forma podpory, aby stát to podporoval, tak to by pomohlo. Děkuju moc. Já tady nevím, jestli nebyla špatně pochopená, já jsem právě tu zpátečnickou politikou právě myslela teda jinak tu novelu stavebního zákona, která je tak velmi kritizovaná, ale i právě to, že třeba v těch vlastně ve chvíli, kdy jako ty sociální dávky jsou skutečně jako jediný nástroj, který často vlastně ten stát má, tak nejenom to chtějí jako osekat. Vlastně blokují sociální bydlení, blokují ten zákon o dostupném bydlení a teda ještě k tomu jakoby, třeba ten další titul výstavba, jako když řeknu jenom jeden problematický aspekt ze všech, tak je to, že vlastně zase umožňuje vlastně výstavbu toho segregovaného bydlení, vlastně těch sociálních domů, které budou jako jenom vlastně, jo, takže. Takže proto já se právě myslím, že třeba jo, jakože možná třeba v očích někoho, třeba by ta politika magistrátu pražského mohla být málo radikální, ale vlastně mám pocit, že to, co třeba se děje teď na té vlastně celostátní politice, tak kolikrát by se to dalo označit takový jakoby kroky zpátky, tak proto jsem to myslela.
Já bych tomu ještě dodala, že i když třeba teďka v souvislosti s českou politikou tyhle ty návrhy vypadají progresivně, takže se samozřejmě vždy dodáte ještě dál, ještě zavít radikální vystřel a ten Berlín, který se to zmiňoval. A ještě bych navázala na vás, že to není opravdu jenom defenzivní, že a to vlastně nové, to inovativní vidím právě prosazování a stavění různých alternativních způsobů bydlení, jako je třeba náš projekt Sdílené domy. Tak děkuju a dám slovo tamhle pánovi. Dobrý večer. Já v první řadě bych rád poděkoval za to, že tato debata vznikla, protože to považuji za velmi důležité. A několik otázek. Zajímalo by mě, jaká je představa toho družstevního bydlení, protože my, co jsme tady starší, tak pamatujeme družstevné bydlení, ale to bylo založeno na úplně jiných principech. Tam každý ten družstevník buď musel stavět, nebo si někoho najmout, kdo bude za něj stavět. To znamená, jestli Praha chce dneska obnovit družstevní bydlení a dá k tomu účelu pozemky, tak pravděpodobně by měla taky jako mít svůj stavební podnik, který to bude stavět, protože v opačném případě postrádám ten smysl. A já jsem se nedávno tak zamýšlel nad tím, když vyhodnotím dneska pražskou dopravu, tak si myslím, že skutečně můžeme být nesmírně spokojený, protože když jsem studoval na střední škole, tak jsme si říkali, že podle japonských vlaků si můžeme seřizovat hodinky. Já dneska až na malé výjimky si dovolím tvrdit, že spoje, kterýma cestuju, skutečně jezděj ne na minutu, ale na vteřiny přesně. Takže za to Praze děkuju. Ale zároveň mě to napadlo k jedné věci. Bohatí lidi mají drahá auta, střední vrstva má levnější auta a ty, co nemají žádná auta, nebo si to nemůžou dovolit i z jiných důvodů, tak jezdí hromadnou dopravou. Otočme to na to bydlení. Ty, co jsou bohatí, tak si můžou dovolit postavit, najmout krásné vily, konec konců vidíme, že nám tady rostou některé architektonicky problematické, ale to je druhá záležitost, k tomu se nechci vracet. Ale k věci byla jedna věc, ta otázka na družstevní bydlení, a druhá otázka je, plně souhlasím s paní doktorkou Marvanovou, že obce dostaly k dispozici bytový fond. Vlastník, hlavní město Praha, ani netuší, jak velký ten bytový fond dneska je. V těchto obcích, jednotlivých místních částech, žije celá řada lidí mého a staršího věku. My za chvíli se budeme muset ohlížet o tom, jakým způsobem vlastně v této zemi dožijeme, protože když se vzpomínala Vídeň, tak před 30 lety nebo 35 lety jsem byl ve Vídni v seniorském domě, kde ty lidi měli buď 1+1, nebo 2+1, nebo jenom pokojíček, byla tam restaurace, byl tam lékař, byl tam bazén. Takhle daleko ještě neuvažuju, že bychom takhle se mohli dopracovat. I když velikánský majetek se v této zemi rozkrad, ale to nevyřešíme, to jenom víme. Ale jestli by se nedalo donutit ty jednotlivé městské části, k tomu, že za ten bytový fond, protože oni zinkasovali za to taky velké peníze, jestli by neměli možnost postavit vlastně nějaké takovéhle seniorské domy a ty byty, které ty seniori uvolní, by mohly být pak k dispozici pro ty mladé. A to si myslím, že je řešení poměrně rychlé a poměrně aktuální. Děkuji. Děkuji.
Děkuji moc, tak já to shrnu teda. Otázka byla na to vlastně, jakou podobu by mělo mít to družstevní bydlení a teda jestli by vlastně jako by Praha neměla mít nějaký vlastně nějaký developerský podnik vlastní a potom nějaká jakoby mezigenerační výměna bydlení, asi to tady pochopila. K tomu družstevnictví, no, já bych se viděla, v jakém stavu jsou plány města, jak se stavět, tak podle mě město by stavělo v dnešní situaci ještě dráž, než staví developři. Já prostě nevěřím tomu, že by se to nerozkradlo. To znamená, ta naše představa je, že se vysoutěží možní partneři bytová družstva a ta si najmou a pohlídají za zastropované peníze, které budou jejich. Oni si na to půjčí, to družstvo si na to půjčí, tak si najmou ty, kdo to postaví. Kdyby to stavilo město, jako já vím, že jsou některá města, která mají svoje podniky, které staví, ale já prostě jako těmhle městským podnikům, jak vidím, jak se hospodaří, prostě tuto chvíli rozhodně nevěřím, ty plány jsou, že se prostě spousta peněz postrácí. Tak a vím, protože jsem hovořila s řadou družstev, jsou družstva, která v Praze staví, tak oni staví dokonce i za pomoci developerů a překvapivě ti developři pro ně staví levněji, než když to sami potom dávají na trh, protože tam připočítávají veliký zisk. To znamená, to by byla věc toho družstva. To podstatné je, že by byla vytvořena smlouva mezi Prahou a tím družstvem, byly by tam podmínky, kdo mohou být členové toho družstva, aby to jako nebylo pro ty, kteří to kupují jako zase na investici, bylo by to na vlastní bydlení, čili podlehalo by to nějaké regulaci, protože by tam byl ten vklad v podobě toho pozemku města, byla by tam určitá výhoda. Takže máme zpracovaný ten projekt, včetně těch právních záruk, aby to nebylo zneužito a aby to byly projekty, kde skutečně ty domy vzniknou. A pak to družstvo by se o ten dům staralo dlouhodobě, minimálně do doby, než by byl splacený ten úvěr. Nebyla by tam garance převodu toho pozemku, protože my nechceme už připustit to, co v minulosti nastalo, že se Praha naprosto hospodařila tady tak špatně, že se zbavovala většiny pozemku a vlastně má velmi omezené možnosti, jak jste říkal, regulovat situaci na svém vlastním území. To je chyba, kterou nenapravíme, ale už ji nechceme v ní pokračovat, aby se Praha zbavovala pozemku. A to druhé bylo teda ta otázka. No, jestli chcete odpovědět. Tak já mám jenom takovou vlastně specifický nápad ze zahraničí, tedy k mezigenerační výměně. My jako sdílené domy a naše družstvo první vlaštovka se hodně inspirujeme v zahraničí, hodně se inspirujeme v Německu, kde taková síť komunitních družstevních domů nebo komunitních domů funguje už od 90. let. A jedno z takových jako nejžavějších témat, kterému se oni momentálně věnují, je to, že mnoho jejich zakládajících členů, kteří tu síť v 90. letech zakládali, teďka dospívá do důchodového věku a řeší, jak to bude s nimi v budoucnosti s bydlením. A vlastně jedna z těch cest je vlastně mezigenerační bydlení, což je vlastně nějakým způsobem bydlení, kde žijí spolu i starší lidé, i mladší, a vzájemně si pomáhají a obohacují se. Děkuji moc. Ještě jsem viděla někde zvednutou ruku, další otázka. Tak chcete jít sem k nám? Děkuji pěkně, směrem Kojsner. Já jsem bohužel přišel pozdě, takže se omlouvám, jestli zareaguju na něco, co třeba bylo, nebo nezareaguju, co tady padlo, ale my tady se bavíme o, tady se nebavíme o dělení medvěda, my tady pracujeme ve verku, že ano. Je tady za prvý, za druhý, je tady velká druhá mediální masáže. Před dvěma lety to byl metropolitní plán, kdy Pražanům, který byl úplně jedno, jestli tady máme nebo nemáme nějaký územní plán, tak najednou se tady všichni začali klepat a mít husí kůže, protože Praha nebude územní plán. Ta masáž byla z několika málo zdrojů, za kterými jsou cítit jedny konkrétní zájmy. To říkám, protože v této chvíli se tady, tu parpe tady dvoru,
bez ohledu na to, že skutečně ten nedostatek je, tak je tady najednou druhá mediální masáž, kdy, a omlouvám si, že to říkám, prostě především IPR používá cinknutá data od různých skurilních agentur a nepoužívá data ze staťáku. Takže to je nutný, třeba, to je nutný říct. Druhá věc je, že by bylo dobrý, aby paní naše radní zareagovala na to, co tady řekl pan Morcíngl, že tady se prostě dělá něco, co je potenciálně, ne potenciálně, z 95% ze 300% účinností bude absolutní průšvih a tu bude ten super úřad. Protože v této chvíli zaplať pánbu, máme decentralizaci korupce a všechno ostatní bude horší. Takže to je k tomu. Druhá věc je, a že teď skutečně, možná, že tady ta věc něčemu povede a bude to platforma. Řeknu dva příklady. Na Praze 7 se nemůže stavět, protože ti, kteří by chtěli třeba stavět do podkroví, nemohou prokázat, že tady nemohou mít vlastní garáž. To znamená, zahušťování města, se kterým přichází IPR, zároveň naráží na sebe sama, protože tady jsou nějaké předpisy, a místo toho, aby si řeklo, ano, milý zlatý, chceš bydlet ve vnitřním městě, dej na kus papíru, že se vzdáváš té potřeby, že by si tady jednou měl auták, protože to místo prostě není. Takže jedna věc příklad. Druhá věc je, slepý člověk chce stavět bydlení pro slepce na vlastní pozemku v Praze 7. Zaraženo je to, protože jak si našemu historikovi, který tady mává dneska zcela korupčním způsobem komisí rozvoje, se nelíbí to, že by se zastavovali nitrobloky. Já to říkám, protože je tady velké množství drobných bloků, které znemožňují nebo stěžují spontánní způsoby zastavování, zahušťování toho území tam, kde to jde, a způsobem levnějším, než je teda výstavba na zelené louce nebo na zelené proluce Pražská. Takže to je k tomu. A abych to teda zkrátil, ještě v té první republice, zapomnělo se říct, kolik tady bylo podnikových výstaveb. A dneska podniky na to prostě nemají, protože co si budeme povídat, Praha je bohatá relativně, ale svým způsobem jsme chudí. Tak to je všecko a poprosil bych paní Marahovanovou, aby se vyjádřila k tomu. Dneska se teda pan předseda váš tady, pan Pospíšil k něčemu vyjádřil a skutečně ten super úřad vede k odporováno to polofašistickou jaksi způsobem, kam směřuje pražský urbanismus, tak směřování ke superúřadu je cesta do pekla. Děkuju. Tak děkuju pánovi. Tak já teda se dneska snažím ten dotaz nějak schnout, protože si určitě tu debatu přehlednou. Ale vlastně tady vlastně jiná věc, která je třeba hodně zajímavá tady pro mě, tak to je vlastně ta otázka dat, protože samozřejmě v MOJ je to jako evidence-based policies a bez těch dat prostě se těžko jako něco pevně rozhoduje. A je teda pravda, že třeba se to ukazuje, i když se bavíme třeba právě o těch cenových mapách, že prostě ty data nejsou a nikdo nemůže to stanovit. A stanovuje se to prostě podle nějakých jako kvocientů, které už třeba dávno nejsou aktuální. A potom jsou samozřejmě nějaké ty jako data vlastně od těch jako privátních subjektů, který ale jako vlastně jak bylo dávno řečeno, prostě data nejsou neutrální. To znamená, že prostě ty soukromí subjekty vlastně těma datama nám taky chtějí něco říct. A dál teda to bylo teda ten problém toho vzdělá, tak když teda chtěla, ona by to chtěla formulovat tím způsobem, vlastně teda jaká teď bude dobrousná ta jako strategie magistra jako získávání vůbec dat o informatice bydlení. A potom teda tam byla ta vlastně na ten takzvaný superúřad, čili prostě nějaký jako centrální způsob rozhodování o výstavbě, který teda, jak se říkalo, už zaznělo, nese určitá korupční rizika. A potom vlastně se tam zachytila tu problematiku zahušťování města. Tak asi teda na vás. Tak k těm datům já už jsem se vyjadřovala. Pardon, můžu jenom. Já jsem se k těm datům myslím vyjadřovala, že prostě sbíráme informace ze všech zdrojů a souhlasím s tím, že ta data, s kterými se pracuje, operuje v médiích, tak jsou hodně ovlivněna zájmy. To jako si buďme to vědomi podle toho, kdo to zveřejňuje. Takže chceme čerpat hodně z dat Českého statistického úřadu a z dat vlastních dat, která my získáme jako Praha.
A samozřejmě budeme čerpat i z údajů různých jako studií sociologických a tak dále, porovnávat to. To znamená, nepřebíráme ta data automaticky a opravdu jsem sama zjistila, když jsem si ta data nárůstu cen a příjmů a počtu bytů, která jsou uváděna ve strategickém plánu nebo materiál IPRU, tak ani ta data vlastně nejsou relevantní nebo možná nejsou aktuální, nejsou aktualizovaná. Takže ten sběr dat považujeme za klíčový, tak aby jsme tam, kde ta data budou shodná z různých zdrojů, tak se dá říct, že jsou asi pravdivá, ale tam, kde se budou lišit, tak musíme identifikovat, která data potřebujeme a jak je můžeme získat. Tak potom druhá otázka, tady pán říkal, že váš předseda, teda pan Pospíšil je předseda TOP 09, ale já nejsem TOP 09, my jsme kandidovali v koalici TOP 09 a Starostové nezávislí, já jsem za STAN, takže takhle. Za druhé nevím, co teda dneska prohlásil o superúřadu, úplně přesně, nevím. Je to v podstatě furt ta samá píseň, jako já to nebudu tady citovat. No, nevím. Takhle, hovoří se, když se mluví o superúřadu, tak se mluví o tom superúřadu, který se chystá na té celostátní úrovni, ten je součástí rekodifikace, že by to měla být čistá státní správa podřízena Ministerstvu pro místní rozvoj jako jeden úřad. No, ale k tomu mám právě rezervovaný postoj, protože to je otázka toho, jestli má teda i nadále být ta stavební správa vykonávána v rámci smíšeného modelu jako přenesená působnost, anebo jestli to má být čistá státní správa. A pak pokud je o druhý pojem se používá superúřad, tak já jsem to zmínila na úrovni Prahy, že by u těch velkých projektů, které se týkají třeba liniových staveb, dopravních staveb nebo velkých komplexů, tak by se to mělo povolovat na jednom místě. Tak jako to v minulosti bylo, ale neznamená to, že by se všechno povolovalo na jednom místě. Chceme zachovat normální povolování staveb na těch 22 městských nebo úřadech městských částí. Takže jestli stačí to vysvětlení, ale nevím, co přesně říkal pan Pospíšil. Vy jste řekla hroznou věc totiž. Vy se to neuvědomujete. Vy jste řekla, že by se to mělo dělat odborně. Ty lidé na obecních, na městských částech nejsou odborní, nebo jakým způsobem? Já vám to vysvětlím. Já vám to třeba řeknu například, ano? Takže je tady problém s výstavbou metra D. Tak jsem viděla ta rozhodnutí, která všichni shodili soudy, které povoloval úřad městské části Praha 4. Ano, stavební úřad. Spousta staveb prostě zavaruje na tom, že jsou povolena takovým způsobem, že to neobstojí ani u městského soudu, jako správního soudu, nebo u nejvyššího správního soudu. Já, protože se teda soudnictvím zabývám, tak největší průtahy spočívají v tomto, že ta rozhodnutí jsou nekvalitní a že jsou tak nekvalitní, že musí jít zrušena. Metro D, to se jako moc neví, ale tam bylo povolení z roku 2009. Potom byla zrušena změna územního plánu, nezákonná, napadeno územní rozhodnutí, bude teď podle toho špatně vydáno stavební povolení, takhle nejde dělat. Jo, nejde prostě povolovat infrastrukturní stavby, které vedou přes celou Prahu na jednom úřadu, kde na to ani nemají lidi. Takže o tom jsem mluvila, o té odbornosti, a zatím teda stojím, protože přečtěte si tu judikaturu. Více jak 50% rozhodnutí stavebních úřadů neobstojí a je zrušeno soudy. A to jsou podle mě největší průtahy. Takže cesta je kvalita těch rozhodnutí, a ne, že se budou vydávat automatem, takže já nevím, proti čemu protestujete, to si myslím, že by měl přivítat každý, protože pak se to zrychlí, když ta rozhodnutí budou kvalitní. A jako na 22 místech v Praze tedy nenaberete odborníky, kteří jsou schopni posoudit ty složité velké stavby. To prostě nenajdete tolik lidí. Děkuju. Tak já ještě teda požádám Vaška, aby se vyjádřil k informaci zahušťování samotnářské ekologické perspektivy. A potom poprosím, teda tam jsem říkala se, že se hlásí, to bude poslední dotaz a možná po pár minutech předáhneme, ale zkusíme nemoc. Jo, jenom já jsem teda ještě tady v návaznosti na to, co říkala paní doktorka Marvanová, tak jsem si tady našel tabulku z té naší analýzy o tom povolování. A z ní teda vyplývá, že vlastně to je to ta velká součást vlastně územní a stavební řízení, tak že vlastně
myslí, tak bych se to trošku jako blbě odkoukává, ale v rámci územních řízení teda vlastně bylo vydáno územní rozhodnutí v letech 2012 až 2017 v 11 tisících případů, s EU to bylo v 5 tisících, zjednodušené území tam je nějaké minoritní číslo, stavebních povolení bylo vydaných 17 tisíc, odvolání bylo podáno v 5 tisících případů, řízení bylo zastaveno opět nějaký minoritní číslo, několik stovek, vráceno byly necelé 2 tisíce, potvrzeno těch povolení bylo taky necelých 2 tisíce potom v těch vlastně odvolacích řízeních, to je jako teda asi na odpovědní tady k tomu. A k tomu zhošťování, tam je asi potřeba, pokud se o tom bavíme z kontextu toho bydlení, tak myslím, že asi tady bude nějaká shoda na tom, že pokud máme řešit bydlení, tak je zkrátka potřeba ty rozvojové plochy odblokovat. Otázka je, jakým způsobem se na nich stavit bude a jakým způsobem do toho bude moci zasahovat veřejnost, a jakým způsobem to rozhodování o tom bude transparentní. To znamená, že vlastně tady na těch klíčových rozvojových plochách musí vznikat nějaký územní studie, které vlastně které bude nalezena nějaká jakoby odborná a potom je tady veřejná shoda. Myslím, že je jako velmi důležitý, aby vlastně na té podobě těch důležitých transformačních území měla možnost se podívat veřejnost. To je podle mě jako klíč k tomu, aby vlastně to zahušťování tady těch plokrých vlastně jsou teda, mají ten největší potenciál k tomu, aby vlastně doplnili ten bytový fond, tak aby pak vlastně i ta jejich podoba byla příznivá i vzhledem na to životní prostředí ve městě. Takže jako myslím, že jako zahušťování města je jako třeba, ale je otázka jako jakým způsobem, no. Děkuju moc, tak tam ještě slučně ten prostor na otázku, to už bude poslední. Tak, hezký večer, Alčeta Kávalová. Tak vlastně, co mě v této debatě chybělo, tak je vlastně celkový náhled na to, jaká bychom chtěli měst. Protože tady vlastně jako vůbec nezazněla nějaká idea, kam bychom chtěli směřovat. Tady vlastně dlouhodobě byla podpora pouze vlastnického bydlení, vlastně to bydlení nájemní vlastně bylo jakoby upozaděno, vlastně jakoby bylo úplně mimo vlastně řekněme ten konsenzus, protože všichni prostě chtěli to vlastnické a mě by vlastně zajímalo, jak byste si třeba představovali to, jak bude Praha vypadat za 50 let, zda vlastně opravdu všichni musí mít vlastnické bydlení, zda vlastně nebylo dobré podpořit i nájemní bydlení, tady se mluvilo o podpoře družstevnictví, ale to je zase taky trošku jiná forma, tak vlastně třeba když se tady uváděl jako příklad té Vídně, tak zda vlastně nesměřovat třeba tímto směrem a co je proto možné udělat vlastně samozřejmě jako můžeme se bavit o stavebních zákonů, ale vlastně dobré, aby vlastně města měly tu iniciativu vlastně to nějakým způsobem mít. A možná bych začala od vás, pardon, protože tady furt vlastně jdeme zleva doprava, tak bych změnila směr. Díky za ten dotaz. Nevím, že mám nějak opakovat, nebo asi víme, na co to bylo. Já myslím, že asi důležitý rozlišovat, jako na co ta vize míří, pokud se bavíme o vizi bydlení anebo o vizi rozvoje. Na vizi rozvoje teď Praha má vize v rámci připravovaného metropolitního plánu. Ten formuloval 10 tezí a já se jako všechny zlavě pamatuju, ale je tam spoustu jako věcí, se kterými lze polemizovat, podle mě velmi jako úspěšně. Jednou z těch tezí je třeba takzvaná dostřednost města, to znamená, že Praha by podle vizí toho metropolitního plánu měla mít jedno centrum, ke kterému by se všechno mělo směřovat. Což je podle mě třeba v rozporu s tím, o čem se tady bavili, tou vlastně decentralizací, která může pomoct i vlastně tomu náporu, který je na to město jako kladený. To znamená, že ta Praha by, pokud bude mít jakoby více nějakých místních center, tak vlastně přispěje i vlastně k té jako opěvované vizi města krátkých vzdáleností, sníží se nároky na dopravu, šetrnější životní prostředí a tak dále.
Z hlediska bydlení opět asi musím zopakovat to, že Praha zkrátka těma svýma postsocialistickou situací, kdy vlastně v 90. jsme se přiklonili k tomu jako nezřízenému nezřízené privatizaci, tak těžko dosáhne té situace Vídeň prostě od vlastně začátku 20. století byla jako sociálně demokratické město, která vlastně jako 100 let prostě podporovala vlastně ty věci, o kterých my se tady bavíme teďka, jako na začátku 21. století, když my doháníme jako stoletý manko, který tam jsou taky vlastně čísla, že vlastně i kdybychom stavili, já nevím, kolik tisíc obecních bytů ročně, tak na tu vídeňskou úroveň se dostaneme někdy opravdu jako za opět budou stovky let dřív, nebo tak nějak. Takže vlastně Praha bohužel musí vybírat z těch možností, které má v tom světě, ve kterém to privátní vlastnictví zkrátka dost definuje to, co je možný jakoby politicky i vlastně jako z pohledu veřejnosti ovlivnit. A vlastně nevím, jestli vlastně je možný nějaká takovéhle vize formulovat ve chvíli, kdy to město s ohledem na ten privatismus už vlastně nemá samo sebe v rukou. Jakoby. Tak já tady představím moji vizi, která je spíše možná takový sen do budoucna, ale když si představím Prahu za 50 let, tak by to mělo být město pestré, město, ve kterém lidé nebudou marginalizováni, ve kterém se budou potkávat lidé s různými příjmy, lidé zdraví, lidé se zdravotním postižením. Mělo by to být město zelené, které nebude ucpáváno každý den kolonami aut, kde bude mít prostor, městská hromadná doprava, i třeba cyklistika. Nemělo by to být město obchodních center a kanceláří převážně, ale mělo by tady být dost prostoru i pro pro nekomerční a svobodnou kulturu a pro autonomní prostory. A ještě bych chtěla dodat k tomu vlastně nájemnictví. On to bylo možná tady v České republice trošku upozaděné, protože se to ve srovnání se zahraničím netýká až takového velkého procenta lidí. V Česku je v nájmu nějakých 10% lidí. Jo. To se může lišit lokálně. Vlastně určitě tady vzhledem k tomuto vlastnické bydlení nebude dostupné, nebo bude čím dál tím, nebo teď to vypadá, že je nedostupné, tak je potřeba určitě pracovat i na zájmech nájemníků. A mohli bychom třeba začít u toho, že nebude možné nájemníkům dávat opakovaně smlouvy na dobu určitou, třeba na rok, jak se to děje hodně často. A tady tohle je potom impuls třeba buď k vystěhovávání těch lidí, anebo k navyšování nájmu každý rok. Já myslím, že v té debatě teda ta vize zazněla, ale já to zopakuju, takže určitě by Praha měla být město pestré, já jsem to srovnávala s tím New Yorkem, kde mě teda překvapilo, že skutečně i v takhle bohatém městě lze udržet lidi, kteří, ale bylo to v minulosti, kteří by si to bydlení tam nemohli dovolit. To znamená, aby Praha zůstala městem demokratickým, kde vedle sebe žijí lidé chudí, střední vrstva i bohatí, tak musí se tady udržet podmínky pro to dostupné bydlení. To je naprosto jaksi klíčové, protože když to bydlení pro spoustu lidí bude nedostupné, tak se stane jenom městem bohatých a nebude to město, které skutečně jako žije. Zároveň mělo by být policentrické to město, to znamená nikoliv jako jedno centrum a všechno se odehrává v tom jednom centru, ale naopak tak, aby Praha měla spoustu těch míst, které žijí svým životem a které mají svoje odlišnosti. Už dneska Praha má 57 městských částí, čili vlastně s tím souvisí ta velká decentralizace toho komunitního života v tom městě. A pokud je o to bydlení jako takové, tak měla by Praha podporovat všechny formy bydlení. To znamená nejen vlastnické, ale i nájemní, družstevní, mluvila jsem o Baukrupe nebo jakékoliv další
jiné formy, které přejí té soukromé aktivitě. Protože tak jako říká to můj kolega pan Haváček, že příroda je mnohodruhová, Praha má zůstat taky mnohodruhová, aby si každý mohl vybrat to, co jemu vyhovuje. Někomu vyhovuje si pořídit vlastnické bydlení, někdo chce bydlet v rámci nějakého společenství, někdo nechce mít toto starost a chce platit nájem a za rozumnou cenu si ten byt jenom pronajmout, což zase znamená, že ho může snadno opustit a může se přestěhovat jinam a nemá takové dlouhodobé finanční závazky. Takže chceme podporovat všechny tyto formy. A pokud je o to nájemní bydlení, mělo by tady být, já bych měla představu 10 až 15% bytů, aby bylo ve vlastnictví města. Dneska je to méně, dneska je to, odhadujeme, 7%, někde v některých městských částech ještě méně. To znamená, že tady bychom chtěli otočit ten trend, tak aby do toho roku 2040, kam chceme připravit tu koncepci, tak se navýšilo množství těch obecních bytů, aby Praha vlastně vůbec měla nějaký bytový fond, který může dělat tu bytovou politiku. Já tak ale na taky si podělal tu otázku, která tady zazněla, která vlastně říkala, že možná trochu jsme se malé vztahovali k nějakým idejím a nějaký naší koncepci a snům. A je to možná trochu pravda, ale my jsme vlastně v minulosti dělali takové obecnější přednášky, kde jsme se jako zbavili vlastně o těch všech možnostech rozvoje dostupného bydlení. Ale to bylo v době, kdy vlastně my jsme chtěli ještě jako učinit vůbec to dostupné bydlení nějakým tématem. A já mám pocit, že se to tím tématem jako velmi rychle stalo. A mně právě přišlo důležitější se zabývat vlastně těma konkrétními opatřeními, protože ty už se jako dějou. A vlastně si myslím, že třeba nějaká jako občanská aktivita v tom taky má svůj smysl, nejenom zvýšení toho tématu jako takového, ale i právě jakoby třeba kritiky nějakých konkrétních zamýšlených opatření. Tak to jsem to chtěla takhle vysvětlit. A to se nevyloučuje sny a vize a konkrétní opatření. Já to taky myslím, že ne. Tak děkuji vám všem moc za účast, děkuji moc za plodnou diskuzi a hlavně tady děkuji moc všem třem panelistům a teď někdy brzo se budu těšit zase na viděnou, na shledanou.